Jako celkem průser, no, co teďka mám vlastně dělat, hele, jako, co si tak pamatuju, tak jako vím, že jsem tam s agentkou Mucovovou jsem tam nebyl, jo, takže jako, nevím, jestli náhodou nemám mít spíš fakt něco s tím kolem, jakože udělat, protože bych teoreticky měl to vyřídit sám, že když bych jel na tom kole, odjel bych prostě a vyřídil bych to tam, v té vesnici, že už bych tam všechno se udělal a, jenže nevím, jako ten řetěz by šel třeba kladivem, víš, se dostat pryč, ale, no, hasákem to by taky třeba, francouzákem by to taky šlo, ne, jako že bych to prostě nějak rozmrdal, jenže to je taky divný, no. Tak vrtečko leda, no, asi. Ale jako fakt, jo, odvrtat, jo. No, nevím, no. Řetěz jsem sice odvrtal, ale zbyl kus na zadním kole. Bál jsem se, že bych si vrtnul do pneumatiky. Jo. Takže co nám zbývá? Teď to půjde nějak tím hasákem třeba jako dát do prdele nebo něco? A jo, půjde jo. On vlastně odmotnul zadní kolo, jo, takže my si to ještě musíme... My si to ještě musíme nějak to, jo, nějak... Ne, počkej, takže teďka... Či tu brusku jsem zprovoznil nebo nesprovoznil? To je divný mod... Jasný, jasný, takže jsem to ještě nesprovoznil. Že když to zprovoznil, bych to mohl nějak od... Na chvilku si ten řetěz spučím. Jo takhle, aha, tak super, tak to jo, teď už to chápu, teď to hodím sem, že jo, no jasný. Že by se to mělo točit, že jo, logisticky, logisticky. Konečně to běhá, já věděl, že to zprovozním. No. Ani že jsi to věděl. Teď by to mělo jít pryč, že jo, jasný. A je to. A tak vypneme a půjdeme. Jsme zase tady, tak nasadíme. Ne. Myslíš takhle nějako? Ne, tak co jako? Bez pohonu. Tak, výborně, teď až to můžu nasadit. Počkat. A řetěz je na svém místě. Výborně, teď to tam můžu nasadit, jo. Tak teď už můžu odjet, to jako není neutahuješ nic, jo, pankráci, tak to si rozběhli držku asi. Tak jedem, doufám, že se na té irácké rachotině udržím. Orientální bazar, musím si hlídat kapsy. No, tady to bude trošku oříšek, teďka úplně přesně nevím, jak to tady bylo, ale vím, že něco tady s tím, myslím, že pak něco vymyslíme, že ten přístroj, jak nám to udělá nějaký lasery nebo co. A my přiváme pak jako pomoc, nebo něco taky o tom, myslím, že bylo, ale to teďka nemusím řešit, to teďka je jedno, protože teďka musím hlavně tady vyřešit, no. Krásný mahagonový zrcadlo. Jo, to vlastně bude odrážet, myslím, no, ale mi to vlastně ukáže, my označíme dům, do který se chceme dostat, že jo, takhle to bylo, myslím, no. To raději ne, nebudu riskovat, že mě ten prodavač uvidí. Jasný, no. Jo, tadyhle je ten strážník, no. Přeji dobrého dne. Dobrý den, jmenuji se Ahmed ibn Raut, jsem velitelem této základny. Co chceš, jaure? Trochu slušnosti, vašnosto. Jsem agent, totiž inspektor OSN a přišel jsem se vám podívat na zoubek. Mně tak rychle. Napřed váš pas, že jste opravdu inspektor OSN. Tady je. Inspektor jste? Ale když ještě potvrzení, které vás opravňuje ke vstupu na základnu. No jistě, tady ho máte. Kontrola se ale má uskutečnit až za 3 dny. Takže zatím, inšallah. A nemohl byste přimouřit laskavě očičko? Můžem sdělit jeden dobrý důvod, proč bych to měl udělat. To asi nevím, no. Jsem muslim, teda ještě nejsem, ale chci jim bejt. Cože? Vy jste říkal, že mám říct jeden dobrý důvod. Já bych řekl, že tohle dobrý důvod je, ne? No, zdouře na pravověrného, no, tak. I takové věci se dějí, chvála Allahovi. Jenže, co když mě chcete podvést? To bych si nedovolil. Dokažte to. A jak? No nevím, vaše věc. Něco si vymyslete. Ne jo.
Myslím, že my mu dáme nějakou sošku nebo něco tam bylo a pak to bude vyřešený. A teďka tady co? Horkej písek. Toho je tu všude dost. Jo. Ale okomentuješ to jenom tady, no, to je zajímavý. Ale kladívko, to nic s tím pískem tady asi teďka dělat nebudu, že? Tomu až pak něco, myť. Asi teďka nic, asi teďka půjdem dál. Tady s tím asi pokecat s prodavačem, no. Dobrý den. Koukám, že tu máte moc fajnový věcičky. Momentíček, madam, hned jsem u vás. No to bych řekl, pán je opravdu znalec. Tady mušelín jak pro odalisku, zde prosím vodní dýmka jak pro šejka a to nejlepší jsem si nechal nakonec. Aromatická lampa, pocházející ze 7. století, tepané zlato, vykládaná perletí, nádhera, račte se podívat, vážený. Po zapálení si budete připadat jako v ráji. Tolik pěkných věcí, hlavně ten mušinec, nebo jak jste to říkal, to je fakt paráda. Já si to rozmyslím. Rozmýšlejte, ale abyste nepřemyslel, tyhle krásné věci zde nebudou věčně. Troufám si dokonce tvrdit, že zde budou jen velmi krátce. No, to je mi náhodička, slečna Voříšková. Jak pak se máte? Vy jste kdo? Vůbec vás neznám. Stačí, abych řekla slovo a můj sluha vás spráská. Tak to slovo neříkejte. Známe se z New Yorku. Já jsem Pankrát a pátrám po vašem příteli Jägerovi. To si snad pamatujete, ne? A bylo to kdy? Nevím, asi tak před 5 dny. Tak to není možné. Víte, já byla asi před 5 rokem unesena. Na trhu s otroky mě prodali dlouharému šejka Omara a teď jsem u něj první favoritkou. Vy s ním jezdíte na kole? Tak jedno mám, značka Ukrajina. Ale to je divný, já s váma fakt před 5 dny mluvil. Opravdu netuším, s kým jste mluvil, ale se mnou to rozhodně nebylo. Tak teda ne, když to říkáte, však já tomu přijdu na klohu. A k Jägerovi se vrátit nechcete? Proč, když mám Omara? Ten je rozhodně bohatší než nějaký hokejista. A teď mě omluvte, musím si koupit nové šaty. Nejlepší by pro vás byly císařovi. To si dejte říct. Opravdu? Máte císařovy šaty? Nemáte? Nevadí. Kolik chcete za tyhle? $100, madam. Zbláznil jste se? Tolik za šaty? Tak to vypadá, že už mi nic neřekne. Tak jak to jde? Pane, prosím, neobtěžujte mě. Já jsem ve službě. Takový drtí noh, ty vole, nebo prostě drtí kosti drtil, vole, nevím, jak to řekl, prostě takový vole silák, ty vole, a mluví o lábus, vole, jak nějakou buzničku, vole. Jo, chlapci, tohle jste trošku nechytali, tento dubbing. Myslím si, jo, ale WC, tam musím nějak dostat, myslím, že ne? Náha. Fuj, to je strašný puch. Fuj, přímo děs. Tak tady teda nebudu. Jasně, to neže musím nějak být to, že jo, já to musím ten puch nějak dostat pryč. Pak tam vlezem a dostanem tam nějaký ten a dostanem tam nějaký dopis tam, myslím, že bylo, no a prostě nějaký jakoby kousek něčeho, co nám prostě pomůže, no. Hokejní římsa. Tam já myslím, že fláknu ten přístrojek, co? Ne? Tak ještě asi ne, až díl. Tak ještě tady to můžem projít, jasně prokecnout, tak jo, jdem tady s tímhletím a láhem. Co to slyším? Vy něco slyšíte? Právě, že neslyším. Já myslel, že vy jste vyvolávač a budete křičet. Vyvolávač jsem, ale už nevyvolávám. Aha, a smím jako vědět proč? To jako byste byl hokejista a nehrál hokej. Vy máte divná přirovnání. Nevyvolávám, protože ztrácím víru. Ale od nás odvrátil svou tvář. No jo. Taková nepřízeň zamrzí. A neměl byste to být zrovna vy, kdo v ostatní vlastně povzbuzuje? Měl, to máte pravdu, ale nemohu, prostě nemohu. Podívejte se na meši tu za mnou, svátostánek, symbol naší víry. Američané si z ní udělali cvičný terč, ale nezabránil tomu, aby se aspoň občas netrefili.
Tak to je fakt blbý. No. Víte, já jsem turista a jsem tady s manželkou. Ona by vás ráda slyšela hulákat, jo? Aby jako měla co vyprávět kamarádkám. Kolik by stálo, abyste aspoň jednou něco zahulákal? Peníze, co znamená i pro pravého muslima. Snad jít někdy by Allah ukázal, že stojí za mnou. To bude blbý. Za váma stojí jenom nějaká babka a ta jako Allah rozhodně nevypadá. Myslel jsem to samozřejmě obrazně. A nemohl byste být trošku konkrétní? Ano, podívejte se na mešitu. Za mnou svatostánek, symbol naší víry, to už tady bylo. A pak se podívejte na kavárna na náměstí. Tu jsem viděl, docela pěkná. Patří největšímu bezvěrci v kraji, možná i v zemi. A viděl jste snad, že by Američané trefili? Allah nad ním drží ochranou ruku, to je jasné. Dobře, ale co mám teda jako udělat? Ví asi nic. Pokud by Američané zničili kavárnu, byl bych ochoten uznat, že Allah nechrání nehodné. Pak bych začal znovu kázat. Dobrá kaš na půdu, vás je radost mít za souseda. Sakra, co s tím, kdyby tady tak byla Mucová, ta by mi jistě poradila. Jasně, my zavoláme ještě tak, že? No, jako však za ní přejedem, ale stačilo myslím, že ten přístrojek použít, ne? Protože to nám jakoby dokážeme udělat nálet, že jo? Myslím, že pak ještě díky tomu zrcátku, který si musíme nasměrovat, že jo? Tak ten laser a prostě tak by to mělo fungovat, tuším. My jsme tady už dál nic není, že jo? Takže teď teda musím asi jít jako za Pomucovou, si teda jít o radu říct, ne? Asi nebo no, to bude takhle fungovat už? Nebude, že? No, takže jo. A tady s tím zrcátkem jsem se ještě mohl hybnout, že jo? Myslím, že jsem ho mohl zvít, ne? Věšák na různé věci. To zadko myslím, že jsem nějak mohl přendat, ne? Tady no, tak dobře, teďka pojedeme teda zpátky za Mucovou. Konečně zpátky. Jezdím jako drak. Jo jo, ale ty jsi takový vyšťavený. Čau, Mucová. Nazdar. Tak jak to vypadá? Myslím, že jsme v háji. Představ si, co si ten chlap vymyslel. Jaký chlap? No, ten vyvoláváč. Prej se od něj odvrátil Allah, protože Američani vždycky trefějí mešitu a nikdy kavárnu. Proboha, proč kavárnu? No, patří totiž místnímu bezvěrci a vyvolávač mu nemůže přijít na jméno. Já bych řekl, že to můžem zabalit. Dobře, ale co chce po tobě? Teď to říkám celou dobu. Dokud Allah nepotrestá nevěřícího kavárníka, což nejspíš znamená, dokud Američani netrefějí kavárnu, nebude se mnou bavit. Trefit kavárnu? To by šlo zařídit. Zde Dudy, příjem. Tady rulí pes, letadlová loďní mic. Toto je tajná frekvence, identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy. Ano, ověřeno. Co pro vás mohu udělat? Scháním kapitána Wilkinsona. Hned vás přepojím, je ve vzduchu. Tady Kanec, kdo je to? Ale kocourku, do éteru by ses takhle projevovat nemusel. Ale, jsi to ty? Ale jistě. Kocourku, něco bych od tebe potřebovala. Ještě chceš stále vidět svou kočičku? Samozřejmě, že bych tě chtěl vidět. Co teda potřebuješ? Musím to probrat s kolegyní. Hned jak budu vědět podrobnosti, ozvu se. Díky. Končím. Pankráci, můžem provést nálet. Jediné, co potřebujem, je zaměřit cíl. Aha, a jak to provedem? Koukala jsem, že v kufru toho džípu, co ho naboural, je laserový zaměřovač. Věc, kterou přesně potřebujeme. Je potřeba ho někam umístit a laserový paprsek namířit na určený cíl. Aha, tak to byl ten tajemný přístrojek, co jsem ho našel v kufru. A co když to namířím blbě? No to nesmíš. Až ho namíříš, přijď za mnou a dokonáme spolu první rozkáz. Teda Mucová, ty jsi třída. Ani se tomu Kancovi nedivím. Hele, nech si toho a mazej namířit ten zaměřovač. Jo jo, pankrát po ní pálí. Tak jo, hele, takže...
už to snad půjde, no. Že teď už jakoby víme, co máme dělat zase, už nás informovat, už to půjde, no, výborně. Krucinál, ta fontána tomu vadí, to snad není možný. Čili to šlo nějak posunout, ne? Okeníři. No. No, výborně. Takhle tomu sice nevadí fontána, ale zase to míří úplně jinak, než má. Neboj. To teď právě vyřešíme díky těmto zrcadlům, že jo? A, už to dá, výborně. Tak, a hodíme ho sem, to myslím, že jo? Jo. Teď už ten paprsek ukazuje na tu hospodu. Doufám, že to takhle přes to zrcadlo bude fungovat. Počkej, ale to je ono, ne? On teďka řekl hospodu, ale má být kavárna. Snad je to ono. To radě. Já to zkusím, no, snad to je ono. A to tady asi radši uložím, když mi to asi to, ale mi to asi stejně to, že jo? Ono mi to stejně asi, jako že kdybych to posral, tak mi to asi hodí od znovu, že jo? No dobrý. Tak, cíl je zaměřen. Můžeš volat Kance. Zde Dudy, příjem. Tady Rudý pes, letadlová loď Nimitz, identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy, Hned vás přepojím. Tady Kanec, kdo je to? To jsem já. Potřebuju, aby si okamžitě provedl nálet na cíl. Zaměřený zaměřovačem B98, sériového čísla BH8995F45V53. Tak moment. Co to po mně chceš, to nemůžu udělat. Ale kocourku, chceš přece, abychom se zase viděli? No to bych moc rád. No vidíš, tak schoď náklad, který tě tak tíží. Pak se zase uvidíme a tak. No jo, já to tam teda švihnu, mně je to jedno. Sakra. Hospodu nebo co? Jakoby nestačila ta lanovka v Itálii. To je teda průser. Omyl. Hrdinský čin. Jednalo se o základu arabských teroristů a ty jsi ji zničil. Bravo, kocourku. Hlavně, že máš radost. Kanec skončí. U mě si skončil už dávno, čuňáku. Pankráci, pokračuj v plnění úkolu. Jasně, Mucova. Musíme tě přece nějak ohromit. No, tady to teda vypadá. No. Co se to tady stalo, pane? Ještě před chvílí tady byla taková pěkná kavárnička. Byla, už není. Ty Američani se snad zbláznili, ještě štěstí, že netrefili můj krám. Když jsme u vašeho krámu, chci se zeptat, co by stála ta lampa, co tu máte na stolku? Ta bohužel není na prodej, pane. To radě. Jak to, že není na prodej? Musím mu něco nabídnout, ne? Teď jasně, že musím vyřešit jeho, ne, nejřív, a pak tam z toho šulina musím říct, to... Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě řekne, že kradu. On mě se taky krade, potírá nás o prachy, tyjo, prosím tě. Pankrát, a teď už by to musel sprdět, viď? Fuj, to je strašný poch. No nic, tak jo, takže ještě jsme tady z toho prokecnout, no, vyvolávače. Viděl jste tu krásnou explozi? Ano, viděl, byla to krása. Páčí mu to, než na bohovi. No a co bude s tím kázáním? Jistě, hned začnu. No tak začni. Ty nezačínáš. Tak se mi zdá, že na té vaší víře přece jenom něco je. Nebo bych se taky stát muslimem. Tak to byste nemohl. V otázkách víry neznám, bratra, jsem naprosto nekompromisní. A co takhle malej dáreček? Ten by vás snad mohl obměkčit, co říkáte? Malý dáreček nikdy. Přineste velký dár a možná se dohodneme. A co by to tak jako mělo být? Snažte se a jak jsem říkal, musí to být skutečně něco extra. To je tady ta lampa určitě, že jo. A on teďka tady není, výborně, on se teďka modlí. To raději ne. Tak do toho šuflíku, jo. To by mohlo fungovat jako práště na spaní.
Mrt. Funguje to. A v tom šuplíku nic není, jestli ne, co? Tak jo, že sebereme lampu. Teď už tu lampu potřebovat nebudeš. Za to mě by se mohla hodit. Jo, jo. Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě... Jo. Teďka jsi ho utupil, ty vole. No dobrý, dobrý, pan Krácu, nemám proti tobě nic. Tak jo, tohle by mu mělo teda stačit, že? Donesem vám jednu super lampu. Ten pán tvrdil, než jsem si ji od něj koupil, že je ohromně cená. A měl pravdu, je v skutku nádherná. Za to si opravdu zasloužíte odměnu. Vždy je osvědčení, že jste pravým věrným muslimem. Tak díky. Ještě moment. Co kdybyste se postaral o tu naši mešitu? Jak postaral? Kdybyste sehnal peníze na její opravu, tak bych si vám pochopitelně revanšoval. A co byste mi jako nabídnul? Pojďte blíž, já vám to pošeptám. Jste bez pochyby velmi schopný. Jestli dokážete opravit mešitu, vezmu vás i vaši manželku do Mekky. No skvělý. Já to proberu s manželkou a pak vám přijdu říct. Rychle pryč, tohle smrdí. Jo, jo, tohle smrdí jako ten hajzl, viď? Tak jo, hele, takže teďka můžeme jít za tam s tím strážníkem, protože teď už konečně máme potvrzení, že jsme právě muslimem a uvidíme, co dál. Mám tady osvědčení o tom, že jsem pravý muslim. Tak co tomu říkáte? Pojď na má prsa, bratře. Odpust malověrnému, že tě celou tu dobu tak uražel. To je v pořádku. Už jsem na to dávno zapomněl. Mů, jak jsi velkorysý. Něco ti prozradím, bratře, chceš? U na to bývala raketová základna ještě před rokem. Pícha našeho arzenálu šípala hovy pomsty. Jenže před rokem toto obsadili tajní a představ si, co z toho klenotu udělali. To fakt netuším. Odporný zimní stadion. No, to je nevídaný. A co potom ty hromady čpavku? Jak to, že se neskončilo s dodávkama a ještě se zvýšili? Protože ho ti bastardi místo do raket používali na chlazení ledu. No a když si vezmeš, jak je tu vetro, to byly tuny a tuny. Mám nápad, jak vyšplouchnem Američany. Já budu tu základnu pořád víst jako raketovou základnu a oni na ní budou, když tak zbytečně plejtvat rakety. Geniální, to je prostě geniální. Tak a teď se půjdu podívat dolů na tu hnusotu. Neboj se, Ibrahime, já mám taky korekce. Zjistím, co tam bylo za rakety a pak ti je sem dodám. Neříkej, úžasné, Allahu děkuji, že jsi mi dovolil se dožít tohoto dne. Ledová plocha na raketový základně. Na co jim to proboha může být? No, teďka teda úplně přesně nevím, jak to tady bude, ale sebereme přilbu každopádně. Někdo tady nechal hokejistickou přilbu. Cedule zaměřená proti USA. A hele, je tu nějaký tlačítko. Co ho zkusit stisknout? Já, jasný, tak jo, takže nic, nic těžko nebude, asi zdá se. Je tu nějaký displej s kódovými tlačítky. Ty by to chtěl být ještě, jaký ten kód? Ten kód by byl na tom hajzlu, že vlastně, myslím. Ne, tam by měl být ten kód. Je tu... Určitě jo, určitě to takhle je. Určitě to tak je. Jen se musím dostat přes ten smrad nějako. Ale nevím, jak to udělat, tak to docílit. Určitě do ty helmy nemám to nabrat. Hele jo. Helma je plná žhavýho pouštního písku. Počkej, teďka nevím, k čemu jsem to udělal, ale... Já teďka, jak říkám, musím hlavně na ten hajzlát, že jo? Na ten hajzlát tady lec vyřešit ten smradek. S tou přilbou to nic nebylo, že jo, asi. Nebylo to.
to bylo asi až pak. Fuj, to je strašný puch. Fuj, přímo děs. Tak tady teda nebudu. Kurva, jak jsem se tady toho jenom zbavoval, ale mám tady udělat ten blbost se tím kladivem nic. Pasy. Nemo mám teda že něco udělat ještě v tom ledu, protože teďka mám horký písek, že by tam něco mohlo roztát a... Ne. A s tím to stojí a padá. No. Takže nic. Kurňa. Tak už to mám skoro v kupě. Akorát mi řekni, jak se to tady jmenuje, abych věděl, kam mám poslat ty rakety. Základna se jmenuje Boží pěst a její pořadové číslo je 432. To dřív něco znamenalo. Jenže to tady nemám rakety, ale led, může se na mě vytahovat každý blbeček. Opravdu? Třeba kdo? No třeba plukovník Malik ze sousední základny číslo 847. To je ale neřád. Píšu si 847. Já mu udělám inspekci, na jakou do smrti nezapomene. Jo, pankráci. Takže máme tady dvě indicie, ty vole. Máme tady dva potenciální kódy, takže buď je to teda číslo 847. A to vlastně asi jedno, ne? Zkusíme naťukat kód od velitele a uvidíme. Novida. Jo, dobrý, jak to super. Je tady nějaký poklop, ale... Jasný, rozumím, je celý zmrzlý. Hele, už to roztává. A poklop je otevřený. Pěkně utajená posilovna. Tady ze sebe ty místní šikulové dělají bobuláky. Jasný, no tady právě... Tady právě to taky utajený, aby prý měl klid, myslím, jak to bylo. Každopádně teďka myslím, že my musíme střelit terč k tomu, aby se nám otevřely dveře, myslím, že tak bylo. Ty dveře jsou... Aha, jsou zamčené, vybrat skřínku, tak co tam máme? Byl tam akorát kotouč od činky. Co to potřebuje, my to musíme nasadit tadyhle. Ještě jeden možná, tam dát, že jo, někam. Přijďte vytáhnout. Aha, jo, takhle. Teď ještě musí někde puk, že jo? Teď ještě musí někde puk. Nevidím tu žádné uchopítko, ani zámek. Asi se ta skřínka otevírá nějakým tajným způsobem. Tak počkej. Ale, no jako tajným způsobem, jakým tajným způsobem? To... Počkej, v kanálu není náhodou, hele. Fuj, takovej humus na to. Kladívkem? Nepůjde to? Nepůjde, jo. Počkej, tamhle je puk a už to vidím, aha, už to vidím. No super. Pokud bychom měli, to stačí teďka dát na tady z toho, že jo? A teď tam zase, teď to musím, aby to vyletělo, že jo? Nic moc rána. Nic moc rána, jo. Takže dáme tam znovu pukando. A musíme tam, myslím, že dát více těch, že jo? Musíme tam dát více těch kotoučů, ne? Nemůžu tam nasadit další. Umístí kotouč, hele, jo, jde to. Tak, a teď to půjde, ne? No, a teď? Jo. To je chytrý. Dokud nenastříleli svoje, tak domů nešli. Jasný, takže takhle, jasný, teď mu vytáhnu, vyberu skříň a tam bude klíč určitě, že jo? Byly tam jen nějaký klíče. No jasně, nějaký klíče, od čeho pak to asi bude, že? No, tady je bordel jak u mě doma. To máš svatou pravdu, pankráci, ale to nám nevadí, my to tady stejně prošmejdíní, máme šmejdíní jako v prostřenu, takže evidentně tady nic jiného není, než asi do té skřínky, do toho trezoru, řekněme jenom co to je, protože tady nic jiného nemůžu dělat, takže, no spíš kalendář, no. Co pak to tu máme? Kalendář. Schůzka na záchodech u kavárny je v úterý v 5. To už nestihnu. Ale mohl bych se aspoň na ty záchody zajít podívat a oblídnout terén. Třeba najdu něco podezřelého.
A pak je tady připíchnutá letenka Bagdad, New York, neděle ráno. To by mě zajímalo, pro koho je. No, pán Kráci, pro koho by asi tak mohl být? Mohla. Bude to pro pana Jägermeistera, no. Pan Jägermeister totiž tady cvičil, aby nebyl sledován paparazzi a dalšími osobami. Určitě to tak bylo. Tak to zkusíme, to teď jako zázrakem tam nebude smrdět, že jo už. Tady je ale fakt strašný smrad, nedá se nic dělat. Jo. V rámci vyšetřování to nějak vydržím. Tak jo, a tady myslím, že to bylo... Tady jsem něčemu se bouchnul, tadyhle myslím, že najednou tady píči? Ne. Tady jsem něčemu myslím, že bouchnul, nebo... Jo, a počkej. Tak ne, to vypadalo... A tady něco bylo, ne, že jsem něčemu se bouchnout. No, hele, jo. Úplně mrtvá schránka, už i smrdí. Vytáhni. Je tady prázdná láhev vodky a v ní nějaký papírek. Je na něm něco napsáno. Už tady končím, vracím se zpět domů, ale pokud to stihnete, rád bych ještě jednou naplnil láhev. Váš Ivan Alexejevič Santusov. Aha, takže vědátor kšeftoval s kavárníkem, protože jinak se k chlastu nemohl dostat a ta letenka do New Yorku je pro někoho jinýho. Jenže pro koho? Pro Chobota, Jägera nebo někoho dalšího, koho nezná? Fakt záhada. Ale tady to nevyřeším. Zbalím Mucovou a taky se vrátím domů. Snad mi někdo v té slavné CIA poradí. Tak co pak pro mě máte, pan Kráci? Říkala mi agentka Mucová, že jste rozvědčík, jakých se už moc nerodí. Je to celý nějaký zamotaný, doktore. Našel jsem vzkaz na záchodcích jedné kavárny, ze kterého jsem vydedukoval, že vědec, který tam něco dělal s hokejistou Jägerem, se vrací domů. Taky jsem našel zabukovanou letenku do New Yorku na neděli. Ano, i to mi agentka Mucová říkala. Jenže dneska je čtvrtek a byl by hřích ty 4 dny promarnit. Ten vzkaz jste nepřivezl? Bohužel, byl úplně zničený od toho, jak bouchly ty... Ty s těma... Vy myslíte pisoáry? Jo, tyhle ty piso... Co? No už vím, mušle, tak jak ty dostali zásah, jo, tak se to skoro nedalo přečíst. Jakou řečí byl ten vzkaz psán? Rusky, ne? Ještě poznám azbuku. I když je to pár let, co jsem... No, vlastně azbukou. Toho jsem se bál, pan Kráci. Ruští vědci si často nechají dobře zaplatit a pracují pro nějakou cizí mocnost. A zrovna Irák. Já myslím, že je to důležitá stopa. Myslíte? Ruští vědci, kteří pracují pro Blízký východ, se rekrutují výhradně z tajného střediska Čurila Plenkovič na Sibiři. Myslím, že náš vědec také pocházel odtamtud. No a co teď? Pochopitelně tajná mise na Sibiř. Naschledanou, já jdu hledat svoji hokejku. S tajnýma misema už jsem skončil. Pan Kráci, vy jste to nepochopil. Mise na Blízkém východě skončila. Proč mi to říkáte, doktore? Já vím, teď jsem z ní přece přijel. Nemyslím tu vaši, ale mise toho vědce. Ať pomáhal Iráku s čímkoliv, už to skončilo a on se vrací domů. Udělal, co měl a Irák je připraven, ať už se jedná o cokoliv. Jinak by ho přeci neposílali domů. Jedině na Sibiři se můžeme dozvědět, o co šlo. A vědec je důležitý i pro vás, protože jedině od něj se dozvíte, co má s celou věcí společného ten váš hokejista a kde je.
Vy to umíte tak pěkně podat, doktore, že by vám člověk občas i uvěřil. Říkám ne, konec, zvonec, nikam nejedu. Na to máte pochopitelně právo, ale jak se říká, s plným žaludkem se lépe přemýšlí. Račte na malé občerstvení. Tlabanec po takový době? Tak jo, jdu s váma něco zakousnout a pak se uvidí. No, tak tohle je věc. To jsem zvědavý. Jak se z toho dostanu? No, my se taky jistě zvědaví, že jo, ale to si necháme samozřejmě až na další části, neboť dneska jsme toho udělali poměrně dost, takže si myslím, že je největší čas to tady utnout. Takže doufám, že se vám tady ty části líbily, můžete dát palček nahoru, video okomentovat, samozřejmě se podívat na minulé části, zda jste neviděli. Budu převelice rád, když tak učiníte a když napíšete taky komentáře, když dáte palček, když se bude tvorba líbit. Samozřejmě dejte i odbírek, zda se tvorba líbí. A zajděte to samo videí, tam prostě máte hodně dalších her různých. Stačí si jen vybrat, je tam poměrně rozhodně ukázaných, takže jak říkám, stačí si vybrat vaši chuť, vaše uvážení. Můžu samozřejmě rád taky, když tam dáte paleček a nějaký třeba komentářek, ať už vzpomínky, či nějaký nářky, já nevím, prostě cokoliv, budu za to rád. Kritika se jaký přijímá. Dobrý, mějte se, užijte si poslední to kolik, 5 dní? Ani ne vlastně 5 dní, už 4 dny tyho prázdnin a mějte se, smějte se, čus.